USCSS Nostromo. Registrační číslo 1809246009. Byla opravená mezihvězdná nákladní loď Lockmark CM88B Bison 3DM ve vlastnictví společnosti Weyland-Yutani Corporation, které velel kapitán Arthur Dallas. Registrována v Panamě. Nostromo fungovala jako remorkér. Připojovala se k nákladům a táhla je jako tahač, místo aby je vezla na palubě jako tradiční nákladní loď. Loď byla zničena v roce 2122, kdy Ellen Ripley aktivovala autodestrukci lodi ve snaze zabít osamělého xenomorfa, který se na palubě lodi pohyboval. Loď i její náklad byly při následné explozi zcela zničeny. Nostromo, hvězdná nákladní loď 3DM Lockmark CM88B Bison, patřila společnosti Weyland-Yutani Corporation. Táhla kilometr dlouhou rafinérii rudy, která na své posledním letu zpracovala 20 milionů tun surové rudy. Nostromo, jehož hodnota v přepočtu na dolary činila 42 milionů dolarů, bylo 334 metrů dlouhé, 215 metrů široké a 98 metrů vysoké. Rafinérie rudy, kterou táhlo, byla 1927 metrů dlouhá, 1257 metrů široká a 1131 metrů vysoká a na dlouhé cestě na zemi zpracovávala surovinu. Samotná loď vážila více než 60 000 metrických tun. Obsahovala 3 paluby, 4 nákladové prostory, sklady, motory a raketoplány jménem Narcissus. S plošnou pro rafinérii rudy byl spojen pomocí systému odpojení. Loď byla vybavena 2,1 terabajtovým hlavním počítačem s umělou inteligencí model Modhur 1082, posádkou nazýván Matka, který byl velícím důstojníkem k dispozici prostřednictvím speciální místnosti s rozhraním. Hlavní počítač pilotoval loď, zatímco posádka byla v hyperspánku a monitoroval její činnost. Loď měla řadu průmyslových prostor, centrální jídelnu, hyperspánkovou komoru, kuchyň, kokpit a ošetřovnu. Loď měla také autodestrukční systém, který vypínal chladící jednotky reaktorů, což způsobilo přehrátí motorů a jejich detonaci přesně 10 minut po iniciaci. Existovala možnost zrušit tento proces před uplynutím posledních 5 minut odpočítávání. Zrušení autodestrukční sekvence bylo komplikovanou procedurou. Pokud Ripley proces nedokončila, vedlo to ke zničení lodi. Posádku tvořilo 7 lidí. V posádce je také zrzavý kocour Jones. Posádka mu často říkávala Jonesy. USCSS Nostromo byla postavena v roce 2101 jako mezihvězdný křižník, ale v roce 2116 byla přestavěna na komerční tahač. Nostromo bylo následně provozováno jako komerční tahač, který automaticky přepracoval rudu a ropné rafinérie mezi vnějšími koloniemi a zemí. V rámci této přestavby byly původní motory Saturn IE3000 z lodi odstraněny a nahrazeny 2 nesmírně výkonnými tahovými motory Rolls-Royce N66 Cyclone s bipolárním vektorováním pro funkci středního vztlaku. Každý z těchto motorů N66 vyvinul tah 65 830 tun, přičemž jako reakční hmotu používal vodu. Při plném výkonu motory vytvářely vysoký impulzní tah o celkové síle 131 660. V této době bylo také instalováno 7 hyperspánkových komor, které měly sloužit pro ubytování posádky během dlouhého letu. Mnoho systémů na pozadí lodi, včetně funkce autopilota, ovládal hlavní počítač s umělou inteligencí Modhur 6000. USCSS Nostromo odletělo ze Země v roce 2120 a podniklo měsíční cestu k Neptunu, kde se spojil s nákladním transportérem. Odtud se Nostromo nakonec vydalo na plánovanou 8měsíční mezihvězdnou cestu na Thaddeus, kde strávilo 8 týdnů, zatímco byl přepravník naložen, než se kvůli zvýšené hmotnosti vydalo na prodlouženou cestu zpět do sluneční soustavy. Během zpáteční cesty remorkéru korporace Weyland-Yutani zaznamenala a částečně dekódovala neznámý varovný signál vycházející z Acheronu LV426 v soustavě Zeta Reticulu a Nostromu bylo nařízeno, aniž by to jeho posádka věděla, aby signál prozkoumala a snad i získalo potenciální náklad. Posádka se ocitla 10 měsíců od Země. Aby pomohl zajistit získání tvora, byl vědecký důstojník Nostroma 2 dny před odletem lodi z Thaddeusu nahrazen Ashem,
syntetickým spícím agentem, který měl podle zvláštního rozkazu 937 pomoci při získání xenomorfa jakýmikoliv prostředky, a to i na úkor zbytku posádky. Po opuštění Tadeu kapitán Arthur Dallas odeslal balíček s hlášením lodi zpět na Soul a předal ho přes stanici Sevastopol. Nostromo přistálo na LV-426 3. června 2122. Loď byla během přistání poškozena, když se do jednoho ze vstupů motoru dostal prach, který způsobil jeho přehřátí a nakonec vyvolal požár elektřiny ve strojovně. Když byl později výkonný důstojník Thomas Kane přivezen zpět na loď s přisátým facehugerem, Ash porušil karanténní proceduru tím, že dovolil Dallasovi a navigačnímu důstojníkovi Joan Lambertové, aby ho vzali na palubu. Dallas se rozhodl vzlétnout z LV-426, přestože několik nekritických systémů ještě nebylo opraveno. Po odletu začal vetřelec, který se zrodil z Kanea, pronásledovat a zabíjet posádku. Jejíž snahy o boj s tímto tvorem byly stíženy jak Ashem, tak obecně tím, že zůstával v podpalubí strojovny, kde stále nefungovaly bezpečnostní kamerové systémy po poškození elektrickým proudem na LV-426. Nakonec se několik přeživších rozhodlo nastavit Nostromo na autodestrukci ve snaze zabít vetřelce, zatímco oni sami by unikli v lehkém raketoplánu Narcissus. Útěk přežila pouze poručík Ellen Ripley spolu s lodním kocourem Jonesem, zatímco Nostromo a jeho náklad byly zcela zničeny nouzovým destrukčním systémem lodi. O zjevném zmizení Nostromu se psalo ve velkém množství zpráv, přičemž se spekulovalo o různých příčinách jeho zničení, od zbloudilých úlomků až po neznámý asteroid. Pravdu o incidentu však společnost Weyland-Yutani rázněji utajila. Zaměstnanci společnosti, kteří lodi zadali tajnou misi na LV-426, zničili veškeré záznamy o tom, že tak kdy učinili, spolu s jakýmikoliv informacemi o varovném signálu, který opuštěná loď vysílala na LV-426. Samotný signál byl později deaktivován posádkou USS Anesidora. Společnost Weyland-Yutani přišla v důsledku ztráty Nostroma o značnou sumu peněz, což nepochybně napomohlo utajení. Incident se stal černým puntíkem v záznamech společnosti a tudíž byl mezi zaměstnanci jakýmsi tabuizovaným tématem. Nostromo bylo odsunuto na stránky historie, kam se zapsalo jako beze stopy ztracené. Osud lodi byl nakonec odhalen o 57 let později, v roce 2179, kdy byla Ripley zachráněna. Tak, toto byl celý rozbor a historie lodi USS Nostromo z filmu Alien. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.